Ahoj, tak vás vítám zase u mě doma. Tak si představte, že tohleto je už pátý díl tipů a triků pro uživatele iPhoneu. Předchozí díly vás bavily, jestli jste je nevěděli a zajímá vás, jak třeba vyčistit kalendář od spamu, jak skenovat dokumenty přes aplikaci Poznámky, anebo co udělat jako první, když si pořídíte nový iPhone, mrkněte do popisku tohoto videa. Čekají tam na vás odkazy na ty moje předchozí videa. Jmenuji se Vítek a jestli mě ještě neodebíráte, tak to můžete hned teď napravit pomocí toho malého tlačítka pod tímhle videem. Určitě mě odebírejte i na Instagramu, kde pro vás chystám soutěže o spoustu elektroniky. Tak ale dost na úvod, jdeme na dnešní tipy a triky nejen pro začátečníky. Ten první tip se týká aplikace Shazam, kterou už možná i díky mým videím znáte. Pokud ne, tak Shazam je apka, pomocí který poznáte skoro jakoukoliv skladbu, která ve vašem okolí hraje. Stačí ťuknout na velké esko v aplikaci a během chvíle víte, jak se jmenuje písnička, která hraje ve vašem okolí. Co ale možná nevíte, je fakt, že si můžete všechny takhle rozpoznané neboli otegované písničky automaticky ukládat do playlistu služby, kterou používáte. Shazam tuhle možnost nabízí jak pro Apple Music, tak pro Spotify. Stačí v prostředí aplikace Shazam vytáhnout spodní část obrazovky nahoru a ťuknout na ozubené kolečko vlevo nahoře. Tím se dostanete do nastavení a hned nahoře máte možnost propojení Apple Music a Spotify se Shazam. Zapněte volbu synchronizovat Shazamy do Apple Music a v tu chvíli se vám v Apple Music vytvoří automatický playlist. Do něho vám Shazam naláduje všechny písničky, které jste kdy chtěli pomocí téhle aplikace rozpoznat. Možnost propojení se Spotify mi, nevím proč, nefunguje. Spotify sice vytvoří playlist, ale žádné písničky do něj nenahraje. Ani ty historicky rozpoznané, ani ty Shazamované nově. Tak snad to brzy vývojáři opraví. O druhém typu možná víte, ale možná taky ne, záleží na tom, jak zkušený uživatel iPhoneu jste. To, že váš iPhone může posloužit jako jednoduchá svítilna, to není nic novýho. K rozsvícení baterky se dostanete buď z domovské obrazovky, kde vlevo dole najdete její ikonku, anebo přes ovládací centrum. Na starších iPhonech se k němu dostanete swipenutím od spodního okraje telefonu nahoru, u novějších od pravého horního okraje směrem dolů. A právě přes ovládací centrum můžete snadno regulovat intenzitu svitu zadní LED diody vašeho telefonu, třeba ve chvílích, kdy nechcete osvítit celou místnost nebo svoje okolí. No a jak na to? Je to jednodušší, než si myslíte. Podržte prst na ikonce svítilny a tada, můžete si vybrat, jakou silou se baterka rozsvítí. Kdybyste náhodou v ovládacím centru ikonku baterky neměli, tak běžte do nastavení svého telefonu, vyberte položku ovládací centrum a tam si kapesní svítilnu pomocí zeleného pluska ve spodní části seznamu do ovládacího centra přidejte. A teď věc, která mě na iPhoneu štvala už delší dobu a přiznám se, že jsem sám musel trošku hledat, jak nastavit hlasitost Siri na iPhoneu. Nevím jak vy, ale já Siri na svým telefonu používám docela často, ptám se jí třeba, kolik je venku stupňů, nebo jí úkoluju, ať mi nastaví budík. No a Siri mi odpovídala ještě nedávno strašně nahlas, protože její hlasitost není nijak provázaná s hlasitostí médií anebo vyzvánění telefonu. A jak tedy upravit hlasitost Siri? Opět je to překvapivě jednoduchá věc. Stačí Siri aktivovat buď vyslovením příkazu, anebo podržením zamykacího tlačítka telefonu a následně se jí na něco zeptat. No a ve chvíli, kdy vám bude Siri odpovídat, tak během té odpovědi pomocí tlačítek na levém boku telefonu nastavíte to, jak moc nahlas na vás má tenhle chytrý asistent mluvit. No a když už máte nastavenou hlasitost Siri, tak si ukážeme ještě jednu takovou blbinku, která vás možná pobaví. Týká se aplikace Zkratky a na YouTube nebo třeba na TikToku je to docela populární vychytávka. Jestli chcete, aby na vás váš iPhone promluvil ve chvíli, kdy ho připojíte k nabíječce, ať už drátové anebo bezdrátové, můžete si snadno nastavit automatizaci, která ho to naučí. Jak na to? Tak pěkně postupně. Spusťte aplikaci Zkratky. Na spodní liště ťukněte na automatizace.
Potom vpravo nahoře vyberte plusko a zvolte vytvořit osobní automatizaci. Sjeďte úplně dolů, vyberte položku nabíječka. Teď se musíme rozhodnout, jestli chceme, aby na nás iPhone mluvil ve chvíli, kdy nabíjet začneme anebo skončíme. Takže já nechávám zaškrtnuto připojeno a ťukám nahoře na tlačítko další. Teď musíme přidat akci. Ťukněte na plusko a do vyhledávacího pole napište přečíst, můžete i bez diakritiky. Potvrďte volbu přečíst text. Vytvoří se vám akce, ve které po ťuknutí na modré pole text můžete napsat, co vám má iPhone po připojení nabíječky hezkého sdělit. Hned pod tímhle políčkem je možnost zobrazit více. Když na ní ťuknete, zobrazí se vám další možnosti. Asi jediné, co budete řešit, je volba jazyk. Přednastavenou budete mít češtinu. Bohužel česky na vás mluví poměrně nepříjemný ženský strojový hlas, ale jestli se nebojíte angličtiny, máte na výběr hned z několika možností, včetně toho, jestli k vám bude promlouvat žena nebo muž. Já nechám přednastavenou češtinu a pomocí tlačítka další vpravo nahoře se posunu o krok dál, kde na nás čeká poslední a hodně důležitý krok, a sice vypnutí volby zeptat se před spuštěním. Tohleto určitě vypněte, no a potvrďte tlačítkem hotovo vpravo nahoře. No a teď pokaždé, když se iPhone začne nabíjet, uslyšíte vámi zvolený text. Nabíjení zahájeno. A jedeme dál. Teď tip, ke kterému budete potřebovat Apple Watch, protože si ukážeme, jak jednoduše využít provázání Apple Watch s iPhonem a dalšími zařízeními. Vaše hodinky totiž můžou skvěle fungovat jako diktafon. Jak na to? Tak hlavním předpokladem je, že máte Apple Watch připojené k vašemu Apple ID, úplně ke stejnému Apple ID, jako jste připojeni na vašich ostatních zařízeních. No a pak už jen stačí na hodinkách zmáčknout korunku, to je to horní velké tlačítko, a vybrat položku diktafon. Klepnutím na červené kolečko začnete nahrávat všechno, co se děje kolem vás. Nahrávka se automaticky uloží do aplikace diktafon, a to nejenom v hodinkách, ale i na vašem telefonu, iPadu, anebo třeba MacBooku a iMacu. Zkrátka na všech vašich zařízeních, která máte se svým Apple ID propojená. No a kvalita záznamu, tak ta je překvapivě dobrá. A to dokonce ani nemusíte mít hodinky přímo u obličeje. Za mě rozhodně skvělá záležitost třeba do školy na přednášky. Navíc nahrávky v aplikaci Diktafon třeba na telefonu můžete i ořezávat, sdílet, anebo třeba ukládat do aplikace soubory. Víte o tom, že svým iPhonem SE první generace anebo iPhonem 6S a všemi staršími modely můžete měřit lidi, ale třeba i věci? A to poměrně přesně. Je to tak, váš iPhone v sobě má aplikaci měření. Kdybyste ji tam náhodou nenašli, tak si ji stáhněte z Apple Store. Jakmile aplikaci měření otevřete, zobrazí se vám dole nabídka, z nichž to nejdůležitější je prostřední plusko. Zaměřte zadní kameru svého mobilu na objekt, který chcete změřit, a právě pomocí pluska zvolte bod, od kterého chcete měření začít. No a potom pohybujte směrem, kterým chcete měření provést, a ukončete přidáním dalšího bodu, tedy opětovným stisknutím tlačítka plus. Každé takhle provedené měření se vám uloží do paměti telefonu a najdete ho pod ikonkou vlevo nahoře. Navíc každý měřený předmět si můžete i s výsledkem měření vyfotit. K tomu slouží ikonka vpravo dole. Fotka se vám automaticky uloží do galerie. To je pro dnešek všechno. Jestli se vám moje videa líbí, budu rád za odběr. Mějte se fajn a brzy zase ahoj.